Tragédie se stala letos v červenci právě tady u Vilémova, když se skupinka mladých vracela v noci z diskotéky. Řidič, který jel pod vlivem alkoholu, nezvládl řízení a v plné rychlosti narazil do stráně u silnice. Náraz vymrštěl z auta jednoho ze spolujezdců, který na místě zemřel. Řidič kvůli mezeře v zákoně, ale i půl roku po tragické nehodě beztrestně řídí dál. Vzhledem tomu, že nepředložil řidičský průkaz, tak v současné době stále může řídit. Pozůstalí po zemřelém spolujezdci tak i nadále potkávají řidiče auta smrti na silnicích. Tak co jsem se doslech, tak i nadále jezdí pod vlivem alkoholu, jak když se nic nestalo. A je to smutný, ale řidičský průkaz nebyl odebrán na místě, což nevím, jak je možný. Řidiči havarovaného vozu, který měl v krvi téměř 1 promile alkoholu, přitom stačilo říct, že řidičský průkaz ztratil. Pokud řidičský průkaz řidič na místě nepředloží, není mu tedy orgánem policie možno nic zadržet. Policisté už řidiče obvinili z trestných činů ublížení na zdraví s následkem smrti a řízení pod vlivem omamné látky. Za to mu hrozí u soudu až 5 let vězení. O zákazu řízení rozhodne v tomto případě až soud. Řidič tak kvůli nedokonalosti českých zákonů může přinejmenším do té doby řídit dál.